noze! K noze! Au! Rufel, k noze! K noze! Asi nechce, co? Nikdo na mě kouká. Ne. Lidi, koukejte. Koukejte na mě. Hezký, kámo, hezký. Na střechu. Víš, že to bylo na YouTube. Ne. Na Rufe. Máš příležitost. Nejhezčí, kámo. Nejhezčí zážitky. Trefí to na boudu. Ani zdaleka. Jo, jde. Lidi, tak já něco seženu, aby... Telefon tu necháš, nebo ne? Nenechám, a budu totiž natáčet. Ustaň. Takže lidi, sehnal jsem nějaké piškoty. Takže, Rufe, sedni. Vidíte hned na poprvé. Čau.